Tak pane Věklický, vy jste z ničeho vlastně po revoluci vybudoval firmu XBIO, která teď má 100 milionový obraty a expanduje do strašně moc zemí po celém světě. Co myslíte, že bylo nejdůležitější pro to, kam jste se teď dostal? No já myslím, že bylo pár základních pilířů. To. V první řadě to byla myšlenka. To znamená, já jsem byl jeden z těch, ne jediný, ale jeden z těch, co zavedl určitou novou technologii v Česku. A ta technologie, která se jmenuje hybridová technologie, se stala základem celého toho podnika. To je jedna věc. Druhá věc je asi to, že se člověk na to musí soustředit, protože já sám jsem se nemohl soustředit, jsem dělal i jiné věci, tak jsem to rychle předal synovi, který teda nedělá nic jiného, než se tomu věnuje. Čili já jsem to, je to pravda, založil, začal, ale ten velký rozvoj už záleží potom vlastně na skupině lidí, kteří spolupracují se synem. A ten druhý bod, co jsem chtěl říct, je, že je určitá koncentrace. Nedělat všecko a nic. A dělat jednu věc a pořádně a snažit se ji neustále vylepšovat. No a třetí bod, co jsem si myslel, že stažuji, je nesnažit se za každou cenu rychle zbohatnout, ale snažit se něco vybudovat. To je ten základ, že teda, když se začaly vydělávat peníze a doteďka se relativně začíná vydělat peníze, tak doteď se všechny peníze, mimo základních platu i pro hlavní majitele, pořád reinvestují a takže ten podnik roste. Takže základ asi toho je, že se neustále sleduje ta určitá linie, ta se samozřejmě prohlubuje. Když jsem to zakládal, tak jsem měl určitou ideji. Ta idea byla, že budeme dělat protilátky. Ty protilátky jsou v první řadě pro vědce. To je takový nejjednodušší. Druhý jsem si říkal, no druhá, když budeme lepší, tak budeme dělat diagnostika. Od začátku, když to bylo daleko předtím. Jo. A hned jsem i synovicky říkal, no a třetí budou léky. No my jsme v současnosti vedle teda ty výroby pro vědce, abych tak řekl, jsme teď pokročili, že je to výroba pro diagnostický laboratoře zdravotnický a získali se všechny potřebné certifikáty, takže dodáváme diagnostika do řady let, do řady zemí a ty diagnostika mají relativně velice dobrou, musí mít velice dobrou kvalitu, protože kdyby neměli, tak by se na těch trzích neuplatnila ty diagnostika. Zatímco protilátky dodáváme asi do 50 zemí přímo, tak ty diagnostika už taky dodáváme asi do 20 zemí, což je relativně dobrý úspěch. No, ty protilátky jako léky, tak to vždycky synovi občas řeknu a on mě vyžene, protože o tom nechce slyšet, protože teď se konečně dostali do situace, že mají jako rutinní výrobu ty diagnostika a léky. To je pro velkou firmu a to je pořád ještě malá firma.